Dobrý den, vítejte u speciálního vydání pořadu Jak na počítač. Nedávno jsme oslavili 20 let od sametové revoluce, ona ale revoluce v podstatě proběhla i ve světě počítačů. Vydejte se proto s námi na cestu časem do minulosti. Redmond, Spojené státy americké. Jak nám potvrdil náš zvláštní zahraniční zpravodaj, společnost Microsoft dnes uvedla první verzi textového editoru Word. Ten slibuje snadnou tvorbu textů, rozsáhlých dokumentů a dokonce i vkládání tabulek nebo obrázků. Nejspíše samozřejmě půjde o příliš nafouknutou bublinu z západního stylu. A tak tomuto programu věštíme jepičí život. Společnost Intel představila procesor 486DX s frekvencí 33 MHz, který tak rozšiřuje možnosti modelu SX. Závratných 33 MHz si může pořídit každý, kdo potřebuje maximální výkon. Jen těžko si lze představit, že by s tímto strojem do budoucna nešlo něco složitého vyřešit. Sestavy s tímto srdcem na steroidech si údajně bude možné pořídit již od 40 000 korun československých. Neznámý finský programátor Linus Torvalds dnes dal světu k dispozici první verzi jádra Linuxu, jak jej sám autor nazývá. Prozatím se nám o tom prý velice důležitém projektu nepodařilo zjistit žádné podrobné informace. Pouze víme, že se začíná formovat početná skupina jeho příznivců. Mezi jejich charakteristiky patří ortodoxní názory a boj za něco, co většina nehodlá ani zkoušet. Společnost Microsoft oznamuje uvedení Windows 3.1, který bude možné používat jako speciální grafické rozhraní v systému MS-DOS. Uživateli tak bohužel vzniká nepříjemnost v podobě nutnosti používání myši. Doteď k ovládání počítače plně postačovala klávesnice a znalost pár desítek příkazů. Dle našeho zdroje blízkého tvůrcům jde hlavně o reklamní tah, který do budoucna nebude mít další vývoj a Windows se tedy stanou chvilkovým výstřelkem. Stále více se rozšiřující technologie dvojité V, ve které prý má být budoucnost, zapříčinila uvedení prohlížeče Netscape Navigator 1.0. Tvůrci chtějí těm několika uživatelům internetu zpříjemnit prohlížení stránek a tvrdí, že jednou se bude jednat o miliardy závislých návštěvníků webu. Jak nás šokoval jeden z návštěvníků onoho internetu, pomocí prohlížeče prý mají být k dispozici i obrázky z poře oděných slečen z celého světa. V zahraničí vznikl web ebay.com, který si bere za cíl fungovat jako internetová aukční síň. Prodávající vybrané zboží nabídne, kdokoliv z dalších uživatelů po celém světě se ji pak bude moci koupit. Je až překvapivé, jak neperspektivní projekty dokážou americké dolary zfinancovat. Dokážete si představit, že jen tak něco koupíte podle toho, že to uvidíte na obrazovce? Dáváme eBay rok, maximálně dva. Vedle naprosto dostačujících rozhraní v podobě sériového a paralelního portu se objevují první specifikace nových cest pro komunikaci. Tou poslední je USB, Universal Serial Bus, které má být opravdu univerzální a tvůrci slibují připojení čehokoliv k čemukoliv. Někteří pomámení davovou hypnózou dokonce bláznivě prorokují, že ji do budoucna budeme nosit na klíčích. Nebude nakonec USB s kratkou univerzálního snu bláznů? Dva mladí studenti, Larry Page a Sergey Brin, pojmenovali svůj vyhledávač Google. Měl by se prý z něj stát jeden z nejlepších nástrojů pro prohledávání takzvaného internetu. Je ale absurdní si myslet, že by jeden vyhledávač mohl obsáhnout celý internet. Navíc jejich stránky neobsahují žádnou reklamu na titulní straně, takže není vůbec jasné, jestli se do budoucna uživí. Oficiálního oznámení se dočkala nová webová služba PayPal, která má zprostředkovat pohodlné platby přes internet. Prozatím se nám nepodařilo zjistit další detaily, nicméně odhadujeme, že půjde o velice zajímavou možnost, jak rychle a snadno utratit všechny peníze. Důvěryhodný zdroj nám potvrdil, že i banky po celém světě plánují větší přechod na internet a nabídku svých služeb rozšířit tímto směrem. Má se prý jednat o takzvané internetové bankovnictví. Odborníci zasvěceně hovoří o e-bankingu.
Špatná zpráva se v těchto dnech šíří celým světem. Nadcházející rok 2000 má znamenat konec pro celé lidstvo. Počítače nezvládnou přechod na tento rok a smrtící úder, takzvaný I2K, neodvratně přijde přesně o silvestrovské půlnoci. Již nikdy více nenastartujete auto, nepustíte televizi a vše, co je závislé na počítačích, vyhyne jako dinosauři. Nejhůře jsou na tom už nyní výrobci kalendářů, pro příští rok jejich tržby klesly na nulu. Ti, kteří minulý rok propadali zcela zbytečné obavě z roku 2000, jsou nyní raději zticha. Určitě se ale na tomto fenoménu napakovali výrobci počítačů, kteří prodali desítky tisíc sestav. Letos ale už není jejich situace tak dobrá a uvidíme, jak si povedou do budoucna. Uživatelé internetu se radují ze vzniku české verze populární encyklopedie Wikipedia, která má sloužit všem jako centrální mozek lidstva. Zlí jazykové dokonce předpovídají, že se knih bude číst stále méně a lidé se stanou informačně závislí právě na internetu. Dobrou zprávou by ale pak zase bylo, že konečně můžete ulehčit stěně v obýváku od přebytečných lapačů prachu v podobě Otova slovníku a Britanniky. Na internetu se objevila nová služba MySpace, která se nechá oslovovat jako takzvaná sociální síť. Prozatím nevíme, nakolik jde o frakci sociální demokracie, nicméně počet jejich uživatelů rapidně narůstá. Danému politickému pojítku nasvědčuje i fakt, že se lidé hromadně registrují a síť podporují jen na základě toho, že přislibuje něco nového, něco zdarma, něco pro všechny bez rozdílu rychlosti připojení. Původní kauza sociálních sítí, na kterou jsme již upozornili, nabývá nevídaných rozměrů. Američtí uživatelé si MySpace oblíbili natolik, že se hned na to objevila alternativa v podobě služby Facebook. Dokážou se ale vůbec dvě takovéto divotvorné služby uživit bok po boku? Facebook se prý jednou stane i velmi populární v České republice, má se s ním kšeftovat snad také na Václaváku. Důvěryhodný zdroj nám prozradil, že díky Facebooku už nikdy nikoho nemusí fyzicky vidět. Samozřejmě e-mailem. Tajemná služba tak nejspíš bude ještě hojně diskutována. O tom, že internet přináší řadu jen stěží využitelných služeb, jsme přinesli mnoho pravdivých informací. Do stejné kategorie bezesporu patří také nový web s tajuplným názvem YouTube, který nabízí nesmyslných 10 minut sdíleného videa. Nedokážeme si představit, že by lidé chtěli sdílet takto krátké záznamy, navíc bez vidiny jakéhokoliv zisku. Ani provozovatelé tak nemůžou počítat s jakýmkoliv příjmem. Pánové, slyšeli jste někdy o úspěšném business modelu? Světlo světa spatřil paprsek Blu-ray, který si klade za cíl vytlačit stávající technologie zápisu na optická média. Měli jsme CD, používáme DVD, nyní se nás snaží omámit právě Blu-ray. Filmy mají být zase o něco více realistické, takže každý úder akčního filmu nebo vtip komedie prožijete s minimálně dvojnásobnou intenzitou. Jako věční, povětšinou pravdiví skeptici však prorokujeme, že Blu-ray vymře tak rychle, jako se revolučně objevilo. Společnost Google uvedla službu Street View, jež má fotit záběry ulic a rozmazávat obličeje a SPZky. Prozatím není jasné, komu bude ve skutečnosti sloužit, nicméně určitě potěší všechny exhibicionisty. Zástupci vývojářů rychle přispěchali s obhajobou, že si budete moci projít ulice různých měst bez toho, abyste je fyzicky navštívili. Ano, na jednu stranu aspoň ušetříte za turistické suvenýry, ale není těch online cukrlátek Google zdarma už podezřele příliš? Bill Gates, první muž Microsoftu, se odebírá do zaslouženého důchodu. Vizionář a nejznámější průkopník nových počítačových technologií spoznal, že Windows jsou opravdu nejpoužívanějším systémem a drtivá většina dokumentů vzniká v Microsoft Office. Po splnění vytyčených cílů tak končí jedna éra počítačové historie. Magazín Fortune údajně vypsal výběrové řízení na novou sexy bohatou tvář. Jak se zhodla renomovaná světová média, nejdůležitější událostí roku 2009 se bezesporu stalo vysílání pořadu Jak na počítač, díky kterému můžete sledovat i tento 20-letý přehled.
Nyní vám, vážení diváci, již přejeme klidné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok, samozřejmě ve znamení co nejmenších problémů s vašimi počítači. Za celý náš tým se s vámi loučím a těším se na shledání i v příštím roce.